hovado ožrali, lopeto do rána, pak se tu válí. Neskutečné, to je neskutečné. Hovado jedno ožralé, ondrali. Já moju nohu nepůjdu, mám tam hovno. Vyťaž, 30 kula! Mám tam hovno, nebo to fotí. Je, Dorinky! No jo, pár šumení. Pár šumení, to se pozná. Další takovej pař, men, dívejme se na něho. Vidíš, jaký pař, men. Ty piča. Dělejš, jo, nestíneš to, hejbej prstama, hejbej, prohráváš, prohráváš. Ukaž nám, co to hraješ pěknýho. Lukáš, co to hraješ? Lukáš, jdeš to? No, natoč to sem, ne, ty otoč. Ale z druhé strany. Abika, abika. Aba za čo ty buzeráš ty? Dívej další, zloděj, zloděj, krade, krade, dívej, krade, krade. Co krade? Ah!